malými krůčky k velkým objevům. Můžeme to značné míry vlastně doladit chování toho nervového systému. Výsledky bádání českých vědců, které změnily svět. Ten dopad je obrovský. Ta strategie, která je úspěšná, ta prostě roste. Čeští vědci a jejich výzkum v novém cyklu Člověk, to je věda. Od 31. května na Dvojce.